Pánský turistický batoh s robustní konstrukcí pro vícedenní pobyty v přírodě. Pohodlně se nosí díky skvěle odvětrávanému zádovému systému Airscape, nastavitelné délce zad i polstrovaným ramením popruhům. Lehký rám přispívá k perfektní stabilitě a rozložení váhy. Batoh je vyroben z kvalitního materiálu 210D Nylon Double Diamond Ripstop. Věci zbalíte buď vrchem nebo spodem a zároveň má batoh i praktický boční vstup. Všechny drobnější věci, které si berete na cesty sebou, schováte do několika kapes, například do boční strečové kapsy se snadným přístupem k láhvi s vodou, strečové přední kapsy, třeba na mokrou bundu, a také do kapes na bederním pásu. Hydrovak upevníte do externí kapsy. Na treku oceníte mnoho vychytávek, jako je systém Stow on the Go pro uchycení trekových holí, integrovanou odnímatelnou pláštěnku s reflexními prvky, spodní odnímatelné popruhy na karimatku, kompresní popruhy Straight Jacket, kterými batoh po zabalení stáhnete, signalizační píšťalku na hrudním pásu nebo poutka na cepín. Kestrel je batoh, na který se můžete venku maximálně spolehnout.